Název následující scénky bude určitě pro vás diváky zavádějící. Naši ochotníci pojali vše netradičně, pokrokově a dá se říct silně novátorsky. Scénka Nová postel má v sobě všechny prvky velmi dobrého filmu. Lásku dvou lidí, základku, téměř se vznikem manželského trojúhelníku, nevěru a do nebe volající podrobnost partnera. Nevěříte? Tak se dobře dívejte. Že ty o nás víš celé ty tři roky.
No Evžene, víš, my se máme s Frantou rádi a chceme se vzít a být a auto si samozřejmě nechám, víš, Evžene, a tu deku, jo? Tu deku si vezmu Evžene taky, jo? A až si zbalíš rušičky a tak mi hoď klíčky na věšáček do chodby, jo? Evžene, tak. A já jsem se chtěl jenom domluvit s kamarády, aby mi pomohli přestěhovat do ložnice tu novou postel. No, výborně, děkuji kolegové, profici. Mm-hmm.